Čau lidi, tady Arek, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude ode mě ze zahrady, protože tady mám jednu speciální věc, na kterou jsem vás poměrně dlouho týzoval. A není to nic jiného než tady to. Kdyby se někdo ptal, co to je, protože to neví, tak je to můj nový bivak. Je to Fox EOS Tumen verze, protože jsem něj podařil sehnat dokonce o asi 900 levnějc než tu pro jednoho. V jedný fakt dobrý akci, takže se musím pochválit. A jo, říkal jsem si, že když už jsem sehnal sakra bivák pro dva lidi od Foxu za necelý 4000, tak ho prostě koupím a taky, že vám o něm natočím videjko. A abych vám řekl pravdu, tak já jsem ho úplně nekoupil, já jsem se domluvil s rodičema, že když jsem našel takovou dobrou akci, takže mě ho koupí k Vánocům. Takže díky mým rodičům mám tady tuhle moji vysněnou blbost. Nicméně, já už ho půjdu postavit a něco vám o něm řeknu, ať tady jen tak nestojím jak. Tak, složení tohohle z toho bivaku je zatraceně jednoduchá záležitost. O tom taky bivaky jsou, že je prostě jednoduchý je složit. Nicméně, samozřejmě, je to levný bivak a v této cenové kategorii se dají očekávat nějaký mínusy. A mám takový dva, který bych zmínil, ale pak je tu jedna věc, která jeden ten mínus kompenzuje snad. A jako první mínus bych určitě dal to, že dodávaná podlážka je vlastně absolutně obyčejná celta, která teda sice vypadá, že na sobě má nějaký pogumovaný povrch, nicméně je to obyčejná celta, není to taková ta guma, kterou sobě má většina dražších bivaků, ale mě to zase tak nevadí. Žíval jsem s tím, prostě je to levný bivak. Druhý mínus je, že to nemá žádný boční ani zadní okna, takže s větráním se nedá počítat. A aspoň to má moskytiáru a slídu na dveřích, ale to už je standard. Nicméně mě to kompenzuje to, že celý tady tenhle přední padac se dá srolovat. U některých bivaků to nejde, u některých jde zase celý odepnout, ale popravdě já budu radši, když mě to tady takhle se bude viset, protože znám se, já kdybych to mohl odepnout, tak bych to zase hodil tam někam do bahna a měl bych to špinavý celý přední panel, takže tak. Ale ty boční okna bych řekl, že mě tady kompenzuje tady ta možnost to právě srolovat, to je na tomto super. Nicméně jinak, abych řekl nějaký specifikace, který jsem si semka vypsal, tak je to teda verze pro dva, vejdou se semka tady z toho lahátka na pohodu, což asi můžu dosvědčit. Je to fakt poměrně velký bivák na tu cenu, takže to rozhodně dávám jako plus, ale samozřejmě není to ten není to jeden z těch největších, mám 1,50 m na vejšku a pak myslím 300 a 275. Doufám, že neříkám krávojene, tady bych, jo, ku podivu jsem to řekl správně. Takže prostě není to žádný gigant, ale je to úplně dostačující vejška, jak vidíte, tady sedím a furt nad sebou mám ještě hrozně moc místa. Takže rozhodně plus. Vodní sloupec tady tohohle z toho materiálu, je to teda 100% polyester, tak je 8000 mm. Dneska už bývá standard těch 10000 mm, ale většinou biváky v téhle cenové kategorii tak mají vodní sloupec tak 5000, takže furt dost v pohodě. Právě říkal jsem si, že minimum, co chci vodní sloupec, tak je 6000 mm, protože mně to stačí, těch 8000 úplně v pohodě. Nemám v plánu jezdit na nějaký ultra dlouhý vycházky do nějakého extrémního počasí, prostě spíš abych mohl v klidu přespat u vody a vědět tak nějak, že se nic nestane. Pak teda ještě abych řekl jednu důležitou věc, tak konstrukci já celkem věřím, protože působí dost kvalitně, pokud se nepletu, jsou to hliníkový 16-kový trubky, ačkoliv teda no, váží to celý nějakých 9 kg, takže no, je to celkem znát, ale furt je to asi lehčí než většina ostatních biváků, je to v pohodě váha, hodíte tašku na rameno a jdete, takže v pohodě. Je to teda dvoužebrová konstrukce, mohly by tady sice být tři, ale já popravdě i tu dvoužebrovku mám radši. Je to takový uniformnější, takový uhlazenější, nevím, mně se to asi i líbí víc. Sice estetika je u biváků taková ta zadnější věc, kterou bych měl řešit, ale já jsem si třeba řekl, že nechci bivak bez kšiltu, protože mně se ty bivaky nelíbí a já bych v tom pak nerad spal, takže jo. Plná krávovina, ale u mě to hraje velkou roli. Pak jsou tady samozřejmě ještě tady tyhle 100 kraviny na připevnění prutů, ale to už taky standard, takže
asi nemá smysl to zmiňovat, to asi každému dojde, že to ten bivak má. Samozřejmě nemusí se tam dávat jenom pruty, že jo. Dá se tam dát třeba podběrák nebo něco jiného, cokoliv. Pak tu píšou odolné kolíky, což asi můžu souhlasit, ale to jsou úplně stejné kolíky jako u všech ostatních bivaků, takže co bych k tomu říkal, no. Reálně asi neznám bivak, který by měl takový ty klasický kolíky. Řekl bych, že tohle je to taky standard. A to by bylo tak nějak všechno, co jsem si semka vypsal. Nicméně celkem mě zajímá váš názor na tenhle bivak, takže mě ho napište do komentářů. A pak, abych ještě nezapomněl, tak jsou tady tři lehátka, které zvažuju. Jedno z nich je Giant Swishing Gob XT Badger, druhý Fox Eos 1 a třetí Mivardy Kamokout Flat 6. Takže pokud by měl kdokoliv z vás nějaké zkušenosti s nějakým z těchto lehátek, napište mě to do komentářů. Já si podle toho dost pravděpodobně budu vybírat, já ještě nejsou rozhodlej, nicméně potřebuju něco do 3000 a Fox Eos by sedělo k bivaku, Mivardy Kamokout by sedělo víceméně ke spoustě mýho přepravního vybavení plus k mýmu křeslu a Giant Fishing by sedělo k mýmu spacáku, takže nemůžu si vybrat, vlastně je to víceméně jedno, nicméně chci se teda zeptat, kdo z vás má nejlepší zkušenosti s čím. Já bych si to šel někam vyzkoušet, ale v téhle době asi úplně ne. Nicméně tohle teda bude všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám video líbilo. Váš názor teda chci slyšet v komentářích. A teda asi už jenom sdílejte, lajkujte, odebírejte, loučí se s váma Arex a u dalšího videjka. Zase čau. Thank you.